Po dlouhém půl roce se 1. září vrátili děti do školních lavic. Na začátek nového školního roku se po nucené koronavirové pauze těšili žáci, pedagogové, rodiče, ale taky prvňáčci, za kterými jsme se s kamerou vydali na 10. základní školu v Mostě. Těšíme se na prvňáčky, těšíme se na všechny žáky, které jsme dlouho neviděli, ale zároveň s trochou obavy, protože nevíme, co nás čeká a co vlastně ten rok přinese. Já bych si strašně přála, aby školní rok nový byl úplně školním rokem úplně normálním, abychom se nemuseli potýkat s tím, co nás čekalo třeba na jaře letošního roku. Chtěla bych popřát všem studentům, aby se jim ve škole dařilo. A já věřím, že i oni se do školy těšili, protože takhle dlouhé prázdniny si myslím, že hodně z nich dlouho nemělo. Školáky ještě před vstupem do areálu přivítali policisté v uniformě, aby jim připomněli, že nejen po cestě do školy se za ně zebra nerozhlédne. Žáci se rozutekli do svých tříd a prvňáčci na školní hřiště, kde je čekalo slavnostní uvítání. V letošním školním roce máme 3 třídy, to je 75 prvňáčků, otvíráme také přípravnou třídu, ta už je k dnešním dní plná, tedy 15 dětí. I přesto, že začátek školního roku 2020-2021 ovlivnila koronavirová pandemie a doprovází jej nejistota a celá řada hygienických opatření, všichni se na nový školní rok těší. A co popřát těm, kterým začíná nová životní etapa? Já přeju prvňáčkům, ať je ten jejich školní rok opravdu úspěšný, ať třeba mezi svými spolužáky najdou kamarády na celý život. A věřím, že i ve svých paní učitelkách najdou partnery a hlavně oporu do dalšího vzdělávání. Určitě chci poděkovat těm našim prvňáčkům, že si vybrali naší školu, ale jinak chci popřát všem, ať se dobře daří, ať se mají dobře, ať jsou hlavně zdraví a ať se ten školní rok vydaří, jak má. A my rovněž přejeme prvňáčkům hodně elánu, spoustu jedniček a pedagogům i rodičům pevné nervy.